Děkuji za pozvání k vám tady do Zlína. Mám pro vás prezentaci, kterou jsem dostala zadanou od Jany, že se mám soustředit na komunikaci knihovny, tedy knihovníku a komunikaci ve smyslu komunikace se zřizovatelem. Budeme společně přemýšlet. Budeme přemýšlet o tom, co je to komunikace, komunikace obecně, také budeme říkat si o tom, že knihovna je součástí obce, a jak teda na toho zřizovatele, jak s ním komunikovat a co ten zřizovatel nebo provozovatel knihovny, protože to jsou dvě různé věci, může. A co může knihovna a knihovník zase na druhé straně. Důležité je také si uvědomit, že vy jako knihovníci můžete mluvit do věcí, které se vás týkají. Nesmíte se svého zřizovatele bát, protože některé knihovnice se ho prý bojí. A také si zopakujeme, jak knihovnu v obci propagovat, i když možná se může stát, že některé věci, které už tady zazněly, zazní ještě jednou. Co máme tedy pro našeho zřizovatele? Nabízíme mu příručku, kterou jsme vydali nedávno docela, je to asi 2 roky zpátky, vydali jsme příručku Knihovna v obci. Ta příručka je prioritně určená právě starostům, místostarostům a v této době se bavíme o tom, že bychom udělali novelizaci tohoto textu, protože je po volbách a samozřejmě na některé obce nastupují noví starostové a může to být problém, může to být komplikace, může to být zase ta jízda od začátku, kdy zřizovatelům musíme vysvětlovat, proč knihovnu v obci vůbec mají, co ta knihovna dělá a že knihovna také potřebuje pozornost z jejich strany, hlavně tu finanční pozornost i tu morální podporu. Takže dostat knihovnu do povědomí zastupitelstva obce, starosty, místostarosty a hlavně, když je nový, je velmi, velmi složité, ale nemělo by to být nemožné. My si tady řekneme, že komunikace je vlastně to, když někdo někomu něco říká. Knihovník oslovuje starostu, nebo starosta jedná s knihovníkem, nebo knihovník komunikuje se svými čtenáři, se svými kolegy. Jakým způsobem? Je to vždy různé. Může to být tváří v tvář, tak jak já teď komunikuji k vám. Může to být výroční zprávou, o které mluvila Martina Košanová. Může to být webovou stránkou, sociální sítí, dalšími typy edičních nějakých činností. Ale také knihovna komunikuje svými službami a právě proto, aby komunikovala dobře, musíte ty služby dělat dobře, skvěle a úplně nejlépe a věřím, že to děláte. Ta komunikace je různá, vždycky má nějaký efekt. Otázka je, jaký efekt to má. Vždycky se musí potkat dva lidé, kteří spolu souzní. Řeknu jenom za svou praxi, že jednou jsem se potkala se starostkou a nastala mezi námi taková špatná chemie, že ta starostka rovnou mi řekla, já teda si nemyslím, že bychom se my dvě měli spolu o knihovně bavit. A já jsem přišla z pozice krajského metodika, chtěla jsem, aby ta knihovna měla větší prostory, chtěla jsem s ní pohovořit, protože dělali jsme to tak, že při každé metodické návštěvě v malé knihovně jsme si domluvili schůzku se starostou, hlavně proto, abychom mluvili chvíli o knihovně. A co tedy krajský metodik dělá, je, že vždycky tu knihovnu nebo knihovnici pochválí. Jo? A paní starostka mě rovnou odsunula, že ona se mnou komunikovat nebude. Když jsem tam přišla za 2 roky, tak mi řekla, ale my už jsme si spolu neporozuměli před 2 lety. Takže může se to stát i vám, ale musíte to zvládnout. Musíte říct bohužel a rozloučit se a odejít. Někdy je to opravdu komplikované. Co je při komunikaci důležité, je umění naslouchat. Říká se, že právě to umění naslouchat je více než polovina dobré komunikace. Je to i na vás, když pracujete ve službách, když komunikujete se zřizovatelem, když komunikujete se svým nadřízeným. Musíte vnímat, co vám ten druhý chce sdělit. Sděluje vám to buď verbálně nebo neverbálně, taky postojem, může mít založené ruce a podobně. Je to vždycky nějaký obranný reflex, ale naslouchejte, abyste potom s ním mohli něco řešit. Je to opravdu ta nejdůležitější část komunikace.
Mluvíme k různým skupinám, mluvíme ke zřizovateli, mluvíme k veřejnosti a mluvíme k zaměstnancům. Pokud nejste knihovníci z malé knihovny, kdy tam pracujete úplně sami a možná, že právě ta komunikace s nějakým kolegou vám chybí, ale užívejte si tu komunikaci alespoň s tou veřejností a se zřizovatelem. Zřizovatel je ten, kdo knihovnu zřizuje, provozovatel je ten, který tu knihovnu financuje. Mnohdy je to jedna osoba, protože je to obec, ve které knihovna sídlí, takže tu knihovnu zřídí a financuje. Ale pozor na to, protože už není pravda to, co byla pravda v prvním knihovnickém zákoně, že je povinnost obce zřídit knihovnu. Dneska je to úplně jinak, protože zřizovatel může tu knihovnu i zrušit a je to podle zákona o obcích, což je paragraf, který tady mám, paragraf 84 zákona o obcích. Já se vás teď zeptám, když se tak díváme na Českou republiku, víme, že tady máme velkou síť knihoven a máme tady spoustu vzdělávacích zařízení. Poprosím vás, abyste se zamysleli a zvedli mi ruku ti, kteří si myslíte, že máme více základních a středních škol než knihoven. Více škol než knihoven? Můžete zvednout ruku. Tak, a kdo si myslí, že je více knihoven než škol? Tak, vy, co jste zvedli teď ruku, máte pravdu. Je to tak, že knihoven máme daleko více než základních škol, ať už těch malých, nebo těch úplných základních škol. A je mi vždycky líto, že ten zřizovatel si to neuvědomuje, že ta knihovna je opravdu zřízená proto, aby lidé měli přístup ke knihám, kdysi se říkalo ke vzdělanosti, a dneska je to vlastně přístup k dalším komunitním kulturním aktivitám. Takže pamatujte si, zatím máme pořád více knihoven než škol. Dále komunikujeme k veřejnosti, jak už jsem říkala, k veřejnosti svými službami, tedy tím, co knihovna nabízí. Jsou to lidé v obci, ve které pracujete, ve které děláte své služby, ale jsou to také lidé, kteří vaši obec berou jako spádovou. Ať už to jsou děti, které dojíždějí do školy, která vlastně funguje pro více obcí v okolí, nebo jsou to lidé, kteří tam chodí do práce a podobně. A s určitou nadsázkou říkáme, že jsou to vlastně voliči toho starosty nebo vlastně té lokality, ve které sídlíte. My jsme teď vyhodnocovali v zrcadlové kapli Klementina krásné soutěže, knihovna roku, městská knihovna roku a tak dál. Soutěž městská knihovna roku vyhrála knihovna z města, ve kterém já žiju, z Frýdku Místku, a podařilo se nám velmi tajně přesvědčit primátora, aby na to udílení přijel. Byl to těžký úkol, protože sdělte primátorovi, že se má zúčastnit vlastně akce, o které se neví, jak skončí, a nesmíte mu říct, že vyhrají. Ale podařilo se to a ten primátor tam přijel a nakonec, když měl ten slavnostní akt už u konce, tak se přihlásil, teda, že něco řekne, a řekl, že to, že udělali obrovskou rekonstrukci knihovny, jim přineslo několik dalších mandátů v těchto volbách, které byly. Takže prioritně jde o voliče té obce, která se o knihovnu dobře stará, a když se o ní dobře stará, tak se může stát, že ten starosta bude v čele obce déle. Hovoříme i k zaměstnancům, jsou to lidé v knihovně na různých pracovních pozicích. Jak tedy říkala, já se vždycky budu odvolávat ještě na kolegyni Martinu Košanovou. Jsou to různé pracovní pozice, ať je toto první nárazníkové pásmo, pokud jste velká knihovna a máte tam tu recepci, jsou to většinou firmy, které jsou, nejsou to jako, že přímo zaměstnanci, ale může to být nějaká firma, nebo jsou to uklízečky, nebo to jsou lidé ve službách, IT pracovníci, ale vždycky musíte zvládat dobře komunikaci i s nimi. Do této skupiny zahrnujeme i další lidi, mnohdy své rodinné příslušníky, které přesvědčíme o tom, že nám musí v knihovně pomáhat. To jsou ti dobrovolníci, které do knihoven zveme, kteří nám pomáhají, anebo to jsou naši přátelé. Takže i k těm musíme nějakým způsobem přistupovat v rámci komunikace. Můžeme také s nadsázkou říci, že máme různá komunikační prostředí. Jednak tím hlavním komunikačním prostředím je knihovna, jako budova jako taková, nebo prostor jako takový. Dalším komunikačním prostředím je ten obecní úřad, kde jednáme se zřizovatelem, provozovatelem knihovny. A pak je to ten virtuální prostor, který není vidět, ale mnohdy je velmi, velmi důležitý a možná úplně ten první, na který nečtenář, nový obyvatel obce, na který narazí.
Když se podíváme na budovu knihovny, tak je vždycky krásné, když je budova po rekonstrukci, je pěkně upravená, má dokonce nápisy na sobě, že je to knihovna, protože poznáte, že tohle to je knihovna, já tady mám knihovnu s Frýdku Místku, a je krásně označená, uživatel ví, že tato budova slouží k půjčování knih a k mnoha dalším činnostem. Důležité je se podívat, jaké je také okolí knihovny, jak to vypadá kolem dokola, jaký je vstupní prostor, jaké je vybavení knihovny, jaký je tam mobiliář, jestli je pohodlný pro uživatele nebo ne, jaké je tam osvětlení, zvuková pohoda a podobně. Protože Jana to na mě prozradila, že jsem takový ten dlouholetý metodik a mám za sebou mnoho metodických návštěv. Vždycky je velmi takové zarážející, když přijdete do knihovny bez ohledu na její velikost a první, na co narazíte, je třeba na dveřích izolepou nalepená půjčovní doba. Kdo jste metodici, víte, že by to tak nemělo být. Stačí na dveře nalepit takové ty kryprámy a pěkně tam vložit a už to vypadá jinak. Další věc, na kterou narazíte, je bedna od banánu plná vyřazených knih. Přijde nový uživatel a řekne si, kam jsem to přišel. Je to vetešnictví, antikvariát, co to tady je za odpad? Jako to je opravdu špatně. Komunikujete tím prostředím, pokud chcete nabízet vyřazené knihy. Vymezte si regál, který je pěkný, slušný, nedávejte to do těch banánovek, pro boha, jenom to ne. A udělejte tam k tomu informaci, že tyhle ty knížky si mohou čtenáři rozebrat, mohou si je zakoupit za nějakou malou cenu. Takže to už je to komunikační prostředí té budovy, toho prostoru. Tím dalším komunikačním prostředím je to prostředí velmi nepříjemné, neosobní a není naše. Je to ten obecní úřad, kam chodíte vyjednávat, dohadovat se o rozpočtu a podobně. Musíte se přizpůsobit tomu prostředí, protože to není váš prostor. A pozor, dodržujte etiketu komunikace, etiketu vystupování. Může se stát, že starosta obce je váš kamarád ze základní školy, ale pozor, pořád je to představitel obce, představitel instituce, takže tímto způsobem k němu přistupujte. Respektujte jeho postavení. A to virtuální prostředí, o tom tady dneska už zaznělo hodně věcí, takže já to tady nebudu opakovat, vidíte to tady na tom slajdu, celou prezentaci budete mít k dispozici, takže si to potom můžete v klidu přečíst. Opět se omlouvám tam, Martině, dodržujte zásady spisovného jazyka. Dodržujte určitou úroveň sociálních sítí, aby sociální sítě nebyly infantilní, aby tam nebyly ty kočičky, knížečky a takové věci, protože některé sociální sítě jsou tím zahlceny a všichni to strašně rádi sdílíte. A dodržujte autorská práva, to hlavně. To je velmi, velmi důležité. A nebyla to jenom knihovna v Plzni, byla to ještě jiná knihovna, která nedodržela autorská práva obrázku, ale nebudu říkat, která to byla. Tak dobře, tak jiná knihovna. Fajn, opravuju. Ale jinak tomu multiplikačnímu efektu je dobře, že to opakujete. Jinak to slyší. Důležitá otázka je, co starostové čtou. Starostové knihovníci, o těch se ví, nebo o těch se traduje, že jsou strašně sečtělí, každý se nás bojí, každý hned se přiznává, že teď četl nějakou knihu, je to jako u lékaře, když potká někdo lékaře a vysvětluje mu, jak je nemocen, tak když potkáte knihovníka a potká ho nějaký čtenář a vysvětluje, co zrovna čte, takže pozor, někteří knihovníci vůbec nečtou, ale někteří starostové nečtou taky a mnozí nečtou, protože nemají čas, mají spoustu starostí jako správní starostové a čtou tadyhle tuhletu odbornou nějakou publikace, časopisy a podobně. Když se vám podaří propašovat svůj dobrý příspěvek, dobrý článek do časopisu Moderní obec pro města a obce a podobně, uděláte obrovskou službu celému knihovnictví. Někdy se to podaří, někdy se to nepodaří. Většinou ti, kteří už pronikli tady do redakcí těchto časopisů, tam mohou posílat články a už tam mají ten kontakt. Když se vám podaří navázat ten kontakt, tak budeme jenom rádi, protože je to velmi těžká a velmi náročná práce.
Na druhou stranu si můžeme říci, že se snažíme s obcemi spolupracovat a spolupracovat na různých platformách. Samozřejmě máme tady organizace, jako je SKIP a ZDRUK, ale právě SKIP je zainteresován tady do těch sdružení, spolků a svazů. Pokud je všechny neznáte, tak je tady Sdružení místních samospráv. Se Sdružením místních samospráv máme výbornou spolupráci už asi 3-4 roky. Pořádáme takzvané odborné stáže pro malé obce. Poslední stáž proběhla v obci Sviany, sešli jsme se na obecním úřadě, sezvala krajská knihovna v Liberci knihovníky, ani tak ne, ale spíš zaměstnance obce. A my jsme vlastně udělali takové přednášky, komplexní přednášky o tom, co všechno knihovnictví a knihovny může znamenat pro obce. Máme tady Svaz měst a obcí. Svaz měst a obcí stojí vlastně za soutěží Městská knihovna roku. Tu nejlepší odmění cenou 30 000 korun a knihovna dostane jako bonus novou knihobotku. Máme tady Spolek pro obnovu venkova. Spolek pro obnovu venkova je zase zainteresovaný do soutěže Vesnice roku a Knihovna roku, která je tou návaznou soutěží. A spolupracujeme a zatím úplně na 100% to není ono, ale určitě se to zlepší se Sdružením Zdravá města, obce, regiony České republiky, protože snažíme se komunikovat se všemi. Možná si vzpomenete někteří z vás na akci Knihovna věc veřejná, byla to celostátní akce, probíhala v jednotlivých krajích a byly to takové ty velké akce, které organizovaly krajské knihovny, ano, pamatuješ si to, věď, bylo to náročné, ale byly tam velké účasti a byli tam starostové, což je pro nás velmi, velmi důležitá cílová skupina. Takže dávejte o sobě vědět v budovách, na webu, na sítích, výročních zprávách a příspěvcích do zpravodaje. Když teda už přicházíme k té komunikaci se starostou nebo starostkou, tak vy se cítíte v roli přímého podřízeného, protože potřebujete potom starostovi něco, většinou peníze, nebo potřebujete řešit prostor, potřebujete řešit rekonstrukci knihovny a podobně. Jak už jsem se tady zmínila před chvílí, může dojít k pozitivní, ale i k negativní nějaké komunikaci, k nějakému zádrhelu, ale také záleží na tom, co očekáváte od obce a co obec očekává od vás. Ideální případ, když se naladíte na stejnou vlnu a jdete za společným cílem, potom se vám podaří knihovnu rekonstruovat, přestěhovat, vybavit novým nábytkem, přivedete starostu na jednání a podobně, můžete ho pozvat na poradu knihoven a potom už je to skvělé. Trošku etikety, buďte slušní, to znamená, důležitá je zdvořilost, dodržujte základní pravidla slušného chování. Pozdrav, prosba, poděkování. Možná to můžete brát s úsměvem, ale je to důležité si to připomínat. Buďte otevření, hovořte o svém problému, nenechávejte si problémy pro sebe, nenechávejte a neodsouvejte ty problémy, protože čím dřív váš starosta, místo starosta o problému ví, tím více času je na řešení té situace. A když se na něčem dohodnete, dodržujte. Dodržujte termíny, dodržujte vlastně vše, na čem jste se dohodli. A zkuste někdy taky trošku navnímat, jakou roli má ten starosta, jaké má starosti, co všechno musí řešit. Musí řešit startovní bydlení, musí řešit pozemky, musí se účastnit svateb, pohřbu a všeho. Netlačte na něj příliš, ale zkuste vždy v klidu se domluvit na termínu a komunikaci. A jak říkal jeden náš starosta, když mi knihovnice neřekne, jaký má problém, já nevím, že bych měl něco řešit. Takže hovořte s nimi, buďte k ním otevření. Další částí je písemná komunikace. Tady máte link na internetovou jazykovou příručku, takže když si nebudete něčím jistí, určitě se na ní podívejte. Je to prolinkované, takže není problém si to otevřít. Opět se budu opakovat. Elektronická komunikace, firemní dopis, výroční zprávy. Elektronická komunikace je stručnější, ale dodržujte formální pravidla a dodržujte pravidla českého pravopisu. Píšte s diakritikou, kdysi se psalo v mailech bez diakritiky, dneska už to skutečně nedělejte. A nezapomeňte, když tam píšete předmět, tak nemůžete napsat jenom pozdrav, protože takové zprávy spadnou třeba do spamu a nikdo si jich nevšimne. Napište tam heslovitě to, o co vlastně žádáte, co chcete projednat. V
Firemní dopisy má určité náležitosti, to znamená, že každá knihovna by měla mít nějaký tiskopis, buď máte opravdu nějakou nařízenou formu, nebo nějakou grafickou úpravu a formátování, uspořádání. Dodržujte to a dodržujte všechny náležitosti, které ten firemní dopis má mít. A co je důležité, je elektronická spisová služba, která bude velmi brzy důležitá pro všechny knihovny, ale tím vás tady teď nebudu zatěžovat, protože tomu byla věnovaná jiná přednáška a myslím si, že k tomu ještě k dalšímu proškolení dojde. Když potřebujete zpracovat výroční zprávu, nebojte se, nemusí mít 50 stran, takovou výroční zprávu nikdo nečte. V poslední době je takovým trendem, že můžete udělat obsáhlejší firemní zprávu, kterou si založíte a budete vědět, co se dělo v knihovně před 5 lety, před 10 lety, ale když chcete výroční zprávu pro nějaké sponzory, pro nějakého svého zřizovatele, udělejte to zkrácenou formou, skládačku, udělejte si to graficky, vždycky pěkně, aby to bylo zajímavé a aby vlastně to nejdůležitější z té výroční zprávy se dostalo k lidem, ke kterým potřebujete, aby to přišlo. A zkuste ji graficky upravit. Měli jsme teď setkání metodiku. Nevím, jestli někdo byl na workshopu pro metodiky v Brně, ale byla tam Míša Mrázová, říkala, udělejte si šablonu, udělejte ji v Kanvě, která se teď školí v každé knihovně, v každém kraji a jenom si do toho dosázejte ty texty. Je to velká pomoc, je to rychle, je to přehledné a je to graficky vždycky příjemné. Ještě se vrátíme k té komunikaci. Na komunikaci si udělejte čas. Když jdete něco vyjednávat, musíte být připraveni, co chcete projednat a jak to chcete projednat. Nemůžete prostě vzít papír ze stolu a běžet za starostou, protože jste teď zrovna zjistili, že vám snížil rozpočet. Musíte se na tu komunikaci připravit. A věnujte tomu dobu nějakou na přípravu a taky na vydýchání, když máte nějaký stres a nějaký problém, protože něco projednávat ve stresu je určitě špatně. A také je důležité uvědomit si, že vaše knihovna není uzavřená instituce, obehnána neprostupnou zdí, ale je to instituce, která je součástí života obce nebo města, která s tím městem žije, spolupracuje se řadou různých organizací a pokud nespolupracuje, tak máte další téma, o kterém můžete přemýšlet, koho ještě do knihovny vtáhnout a s kým navázat spolupráci na akcích. Ještě existuje taková věc, zastupitelstvo obce. Kdo z vás chodí na zastupitelstva? Velká pochvala. Víte, že obec musí informovat 7 dní předem o tom, co se bude projednávat na úřední desce. Pokud nevíte, tak sledujte si úřední desku. A toho zastupitelstva se může zúčastnit kdokoliv. Občané, zástupci těch příspěvkových organizací, organizačních složek a podobně. Můžete také navrhnout nějaké téma k projednání a nezapomeňte si přečíst zápis. Zápis je povinností, má být vystaven do 10 dnů od skončení jednání. Na krajích je to tak, že z jednání krajského zastupitelstva jsou nahrávky, jsou veřejné, takže kdo je tady z krajské knihovny a vidím, že tady jste 2 pánové z krajské knihovny, pouštíte si nahrávky zastupitelstva, asi chodíte na jednání, když je potřeba. Nebudu se ptát. Komunikace směrem ven zvyšuje prestiž knihovny a pomáhá rozšiřovat povědomí o knihovně a podporuje také budování vlastního image. A když chcete něco sdělit, tak si nestěžujte, ale vždycky pište pozitivně. Jana mi hlídá čas, protože máme sklus, zvládáme to 5 minut. Skvělé. Nezapomeňte se pochlubit profesními úspěchy, když máte něco úžasného, zajímavého, jak se říká, nafoťte, propagujte. Hádejte, kolik dětí má tahle ta mladá paní? Má 5 dcer a se všemi chodí do knihovny. Je strašně drobná, nenápadná, laskavá, milá a všechny dětičky, všechny holčičky vede ke čtení. Takže těmito lidmi se chlubte. Pochlubte se akcemi knihovny, ty, které děláte, které jsou zajímavé. A při těchto
při této akci dochází k dobré komunikaci, k pozitivní komunikaci a účastníci jsou dobře naladěni, protože jim ukážete nové prostory nebo je protáhnete prostory, které jindy otevřeny nejsou, když je den otevřených dveří. Takže připomínám, nebuďte skromní, děláte úžasné věci, nabízejte své služby a prodávejte je. Je mi jasné, že existuje hodně institucí ve městě, které mohou lákat, ale akce knihovny mohou lákat ještě více. A buďte sebevědomí, jednejte se starostou, pochlubte se. A když máte toho starostu a jste z malé obce, vtáhněte ho do akcí knihovny. Oni jsou ješitní chlapi, co si budem povídat. A když ho pozvete, že bude pasovat prvňáčky na čtenáře, opatříte mu nádherný meč a nějaký plášť, tak je moc rád, bude pasovat na čtenáře. A vy se zapojte do prezentace obcí při soutěžích Vesnice roku, protože chcete ukázat tu malou knihovnu, která zrovna soutěží. A využívejte venkovní prostory, pokud je má knihovna. Otevřte se a buďte dostupní všem a přiveďte do knihovny dobrovolníky, hlavně tatínky, protože těm to sluší také. Zapojte se do celostátních akcí, když nemáte nápady, protože celostátní akce jsou propagovány mnohými kanály, rozhlasem, tiskem, televizí a podobně. A pište potom ty tiskové zprávy do zpravodajů obce a přitáhněte tam i ty starosty, školy, rodiče. Když se řekne knihovna a máme to tady, je to takový to černobílé vidění. Co je knihovna? Co si myslí občané vaší obce, že je knihovna? Co se dělá v knihovně? Já to chci slyšet od vás. Občané si myslí, že tam půjčují knihy. Půjčují se tam knihy. Co dalšího se dozvím? Akce. U nás propagujeme knihovnu pro čtenáře i nečtenáře. Mm. Takže se nebráníme jak malým akcím, tak obrovským akcím, jak jsou různá talk show a one man show se známými osobnostmi. Mm. A také vlastně provozujeme multifunkční kulturní a spolkové centrum, takže my jsme ten podvlak. Tak, někdo další, kdo mi řekne, co je knihovna? Když se s někým potkáte a on řekne, co děláš? Pracuju v knihovně. Mhm, ty tam čteš. Typické. Stereotyp. Ty tam půjčuješ knížky, jo? Co si řekneme dál? Knihovna nejsou jenom ty knížky. Co ještě všechno může být knihovna? Teď nechávám prostor vám a protože ho máme málo, tak vás poprosím, abyste buď tady na tyhle ty lístečky, nebo tam na ten flipchart, fixem napsali, co je všechno knihovna. Já potom poprosím Janu, protože budu muset odjet, aby mi to ofotila a moc ráda se nechám překvapit. Já tady mám malou nápovědu, co může být knihovna. Může to být spousta zajímavých věcí a já bych byla moc ráda, kdybyste mi to doplnili, abych celé to káčko mohla popsat tím, co je knihovna. Takže přemýšlejte, budete mít na to čas dneska nebo zítra. Ale čekám pozitivní zprávy. Knihovna nejsou jen knihy. Takže vystupte ze své komfortní zóny, vzdělávejte se, rozšiřujte své obzory a řešte problémové situace ve vaší obci a ve vaší knihovně. Pokud nemáte problémové situace, jste šťastní lidé, ale někdy ty problémové situace vás dohoní. Spolupracujte s knihovnami do široka, do daleka, s pověřenou knihovnou, nebo s krajskou knihovnou, nebo s národní knihovnou. Víte, že Národní knihovna má tu velkou metodickou roli, takže může. A sledujte novinky v oboru a komunikujte. Moje prezentace končí, ale ještě mám pro vás jednu za odměnu, kterou vám pustím jenom s hudbou a pomalu se s vámi rozloučím. Takže čekám na to, že mi napíšete na tabuli, co všechno je knihovna, co se v knihovně děje. A zatím vám pustím jenom to malé video. Je to trošku jiná komunikace, tak se nelekněte. Já se musím dostat tady někde ke klávesnici. Tak, už jsem se dostala, je to v pohodě. Do zítřka se to určitě zaplní. Já se budu moc těšit. Takže já vám všem děkuji za pozornost. Zapomeňte na stereotypy a jenom si čtěte, jste knihovníci.
svek, to už je polovina. Takže já moc děkuji, Marie. Viděla, že jsme se vžili do persony dítěte, jak tady byly stanovené ty persony, tak bychom se měli asi vždycky vžít, jak to vidí určité skupiny. Děkuji. Máte nějaké dotazy? Pokud nějaké dotazy máte, tak paní ředitelka, to už se bojím. Já se teda tady přiznám, že my jsme byla skvělá knihovna, která taky dostala tyto obrázky. A chtěla jsem se dneska knihovna Třebíči, pardon, paní doktorko. Já vím. Chtěla jsem se zeptat, tou druhou, kterou jste myslela. Ne, vy jste nebyli tou druhou, vy jste tou třetí, o které jsem nevěděla. Já bych se chtěla zeptat, jestli jste byli tou druhou, tak jak jste se to dozvěděli? Ne, spíše... A jenom abych teda jako to vysvětlila, stalo se to v loni na podzim, kdy v září jsme dostali upozornění od jisté švýcarské agentury, že jsme použili obrázek ČTK. Takže jsme si napřed mysleli, jestli to není nějaký ten fejkový vydělecký dopis, pak jsem si teda jako napojila na ty lidi přímo v ČTK a oni teda potvrdili, že skutečně to takhle je. Oni si najali agenturu ve Švýcarsku, která prostě má nějaké samozřejmě možnosti softwarové zjišťovat, jak to vlastně tady jako s těma obrázkama je. A dostali jsme pokutu za obrázek, který jsme porovnili použili v roce 2015. Byla to nějaká kouřící sopka k přednášce o Islandu, byl to takový prostě takový ten banerový kůží obrázek a ta pokuta byla asi 2400 Kč. Potom teda v listopadu přišla další agentura Reuters a bylo to prostě fotka z Majdanku, takže taky jasně několik let stará, prostě ukrajinská vlajka a tam se platí už pokutu asi 4200 Kč. Takže s nás to teda opravdu vyděsilo. A protože to vlastně bylo z archivu několik let zpátky, a my jsme na ten archiv byli velice pyšní, protože to bylo zrovna v době covidové, kdy teda bylo vidět, co všechno jsme dělali před tím covidem, protože člověk je vlastně v tom covidovém období takový vykořeněný, že vlastně neříkám, že nic nedělá, ale nedělá to, co byl zvyklý, tak tam bylo takový to zpětně, co všechno jsme prostě za ty roky zvládli, udělali, prostě mraky věcí, že
tak jsme na to byli hrozně pyšní a my jsme se teda opravdu odhodlali hecli a prostě se to všecko z toho archivu odstranilo, protože jsem nevěděla, jestli za několik měsíců zase nepřijde něco dalšího. Takže prostě je po archivu a teďka teda skutečně vždycky trváme na tom, že fotku v určité přednášce pošle ten přednášející, že to musí být jeho fotka, jo, a že teda si případně ponese následky, pokud by teda dokud nám dostal něco jiného. Ještě nevím, co na to řekne auditor, protože u nás ještě letos za loňský rok audit neproběhl. Takže to je jenom takový prostě poznámka k tomu, že skutečně prostě k tomu dochází a říkám, nám to bylo hrozně líto, protože ten archiv nám v podstatě chybí. No. Jiné je kvůli tomu, kvůli těm prezentacím, protože právě když se mě někdo zeptá, co teda vlastně v té knihovně děláte, tak řeknu, podívej se na www.knihovna.cz, najdí si archiv a tam se zpětně prostě dozvíš, co se knihovně děje. Takže děkuju. Já jenom prozradím, že ta druhá knihovna byla z Moravskoslezského kraje, ale protože to nebyla naše knihovna nebo knihovna, ve které jsem pracovala, tak by nebylo fér, abych to tady zveřejňovala, ale bylo to velké varování pro nás, pro všechny. Protože opravdu není to potom jednoduché řešit. A je to škoda, je to zbytečné. Na webu, tady první případě šlo o veselý druhu 2015 a vlastně to šlo v roce 2021, takže přesle Majdanek, to už bylo v roce 2016, takže to bylo v podstatě jenom o rok později, pěti letá. Tam člověk nebyl nedokáže se představit, kolik si vlastně ty agentury učují vlastně za to spoždění, za to užití, za celá ta léta. Oni samozřejmě počítají celou tu dobu, jsou to tam tisíc, že ten obrázek. Ne, že ho použijete jednorázově, ale že tam už jsem do archivu celých těch pět let, tak nám to spočítali a myslím, že jsme mohli vytrátit, že to vlastně je částky, o kterých jste mluvila, protože za těch užívají prostě hromě. No, je důležité opravdu sledovat ty práva v užití a vlastní fotka je vlastní fotka. Určitě.